Seznamte se s Michalem, je investorem na burze. Je to vzrušující práce, ale spojená s vysokými riziky a možnými ztrátami. Michal má nyní 230 000 korun, které zvažuje vložit do dalšího velkého burzovního obchodu. Ale ví, že je to riskantní. Nad každým jeho rozhodnutím totiž stále visí možnost, že všechno ztratí. Ale co kdyby existoval způsob, jak těchto 230 000 korun využít bez neustálého stresu z vysoce rizikového obchodování? Michal našel inteligentní možnost Neuratech. Neuratech nabízí spolehlivý a konzistentní způsob, jak zvyšovat objem peněz. Funguje to následovně. Obchodníci spolupracují se službami cashback, které získávají provize z prodeje. Tyto služby se dělí o část svých zisků s těmi, co osloví nové zákazníky. A právě v tomto bodě vstupuje Neurabot na scénu. Neurabot provádí masivní reklamní kampaně, které lákají nové uživatele do obchodů prodejců. Každý vygenerovaný prodej znamená, že část provize jde okamžitě vám. Michal se rozhodl investovat svých 230 000 korun do reklamního budžetu Neurabotu a právě tehdy začal pozorovat výsledky. Vydělával až 35% měsíčně. Už žádné bezesné noci. Nyní Michal vydělává denně, bez stresu a rizika, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Chcete se k Michalovi přidat? Je to jednoduché. Začněte s pouhými 1250 korunami. Vaše reklamní kampaně budou spuštěny do 48 hodin a vy začněte vydělávat raz, dva. Jako dárek na uvítanou nabízí Neuratech pro nové uživatele dokonce reklamní certifikát v hodnotě 1250 korun, který vám poskytne náskok bez počátečních nákladů. Tento certifikát navíc můžete sdílet. Za každého přítele, který se zaregistruje, získáte 5% z jeho budoucích nákupů reklamních prostředků. Čím více investují, tím více vyděláte. Vydělávejte až 35% měsíčně s botem Neuratech. Žádné potíže, žádný stres, jen chytré investování. Začněte hned teď. Neuratech Global pohání vaši budoucnost chytrými a bezpečnými možnosti.